Neboj se. Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na jedno video, které obletělo Českou republiku během 1 hodiny a je to doslova velký hnus. Jak už jste si z názvu videa povšimli, dneska budeme reagovat na policajty, kteří zatkli otce 3letého dítěte, které se na to muselo dívat. Jak ale to dítě dopadlo nebo tak, to se dozvíte v průběhu tohoto videa. Já bych vám strašně rád popřál, abyste si sedli, dali si něco dobrého k pití, ale u tohohle budete vyloženě blít, takže to nedoporučuju. Každopádně nebudeme to dále zdržovat a jdeme se na tuhletu uvrhnout a jdeme se podívat, jak policie České republiky ze sebe udělala opět zase trapnou organizaci. Takže jdeme na to. Videm provází Frajer. Pusťte mě! Pusťte mě! Pusťte mě, Ježíši Kriste! Neboj se! Pusťte mě! Nebudu pusťovat! Pusťte mě! Budete přehrozem. Pomoc! Neboj se. Nafilmuj to. Co to nafilmuj? Prosím vás, zavolejte státní policii. Okamžitě zavolejte státní policii. Budete na služební, prokážete totožnost. Pusťte mě, prosím. Jmenem zákona vás vykážu. Já tady k tomuto videu nemám prostě co říct, tady toto, to je jasný ukaz toho, že policie České republiky tohle už přehání. Neříkám, že všichni, ale to, co se tady děje poslední dobou, tohle není dobrý. Tohle nejsou rozhodně ukázané případy a pokud si o tomhle chcete zjistit více, tak právě se toho plno, články také. A víte, co se stalo? No, stalo se to, že pana tatínka si odvedli v klidu na policejní stanici, jeho manželka mezi tím dělala na áru s covidovými případy, protože dělá v nemocnici, a dítě nechali na té ulici. Ano, slyšíte správně, to dítě nechali na té ulici. Jasný ukaz toho, že tahle Česká republika už začíná být totálně vymetená a mě už to totálně začíná vytáčet. Ano, už jsem trigger. A věřte mi, že kdybych neměl tu masku a ten hlas, tak bych si řekl o tom svoje. A v tomto případě můžu říct jen toto. Jsou to a tak to prostě je. To pomáhat a chránit, to heslo platí jenom v některých situacích a přesně od té doby, co tady platí tyhle ty situace, tak to jde do p***. Takže policajti, gratuluji, opět jste ze sebe udělali totální i***ty. Bohužel, je to tak, je to na videu, máte smůlu, že si vás natočili, že tam můžeme vidět, jak vůbec vypadáte, takže blahopřeju, blahopřeju. Prosím, další prostě ukaz toho, že jste totální vymetení d***ti. Tadá! Ach jo, na tohle fakt nemám, tohle prostě, tohle je moc. Ty, ten tam chudák brečí, ty ho tam zatýkají, ten tam ještě řve. Jako fakt klobouk dolů před tou paní, co se ujala toho dítěte a snažila se ho aspoň trochu utěšit. A nejhorší na tom, že to dítě tam zůstalo, jako jo. Prostě policajti si odvezli ten případ, stačilo ho upozornit. A když nechtěl, tak ho nechte. Jeho problém, nakazí se, tak se nakazí, v pohodě. Ne, vy místo toho uděláte tohle a zase jste se prostě předvedli. A plno lidí právě říká, nejhorší vlastně bylo to dítě, co si zažilo, teď může mít z toho doživotní depresi, protože 3 roky přeci jenom ještě taková ta vývojová část, kde si to ty děti zapamatují a věřte mi, že to dítě z tohohle bude mít noční můry. Takže blahopřeju, prosím. Tada, tohle se vám velice daří. Bomba, skvělý, už jsem zas trigger. Při čtvrtku, paráda. Nice. Takže jo lidi, tohle bylo z tohle videa všechno. Já doufám, že tohle video trošku poukázalo na to, jak se policajti chovají ve skutečnosti, když mají v rukou moc. A jednou prostě dojde k tomu, že já nevím prostě jak to říct, já to tady nechci říct na plnou hubu na kameru, i když... No, zkrátka tohle není všechno, ok? Můžeme se těšit ještě na další a mnohem horší případy, protože tenhle stát jde totálně do p***a, ale tak už to prostě bývá. Každopádně já se na vás budu těšit opět v dalším videu, které doufám, že už bude o něco příjemnější a mezi tím vám přeji hodně štěstí, hlavně zdraví, to je dneska potřeba, ale hlavně po slednutí tohoto videa snažte se zachovat svůj zdravý rozum a nejlépe si ho úplně zachovat, ok? Snažte se o to. Takže jo, mějte se a v dalším videu. Čus.